Čus, já jsem Dave a v dnešním videu vás naučím Verm, což je asi ten nejvíc profláklej, takový typický prostě move, který má vlastně i několik displejů v sobě zakomponovaných a dneska se učíme jak na něj. A pokud byste chtěli nějaký pokročilejší tutoriály, tak se podívejte taky na tenhle článek, kde máte rozepsaný všechny základní triky, případně i pokročilejší. Jako u většiny Cardistry triků k tomuhle nepotřebujete nějaký speciální karty, i když tohle to už trošku by vyžadovalo karty, které mají nějakou povrchovou úpravu, tedy finish, protože ve chvíli, kdy tam vlastně kloužete touhle kartou po balíčku, tak u nějakých jako balíčků by to nemuselo jít tak snadno, takže určitě bych tady doporučoval nějaký lepší karty, které klasicky najdete u nás na Fiftu. Jediné, co k tomuhle triku by vám mohlo dopomoct, je náš předchozí tutoriál na Scissor Cut, takže doporučuji se prvně naučit ten. Tak jo, a jdeme se ho naučit. Verum už se řadí do skupiny two-handed cutů, to znamená, že už budete potřebovat obě ruce s 10 prstama. Jediný cut, který vám k tomu dopomůže, abyste byli v tom lepší, tak je scissor cut, který už jsme vydali a můžete se na něj podívat v nějakém našem předchozím videu. Trik začíná tak, že držíme balíček v elevated straddle gripu v levý ruce. Teď přidáme pravou ruku a palcem rozdělíme balíček na zhruba 2/3 a teď ještě prostředníčkem na další třetinu, takže máme zhruba 3/3, je to klasický Z-grip. A teď levou rukou točíme vlastně balíček kolem ukazováčku, takže tímhle směrem, a pravou rukou točíme kolem palce, takže tímhle směrem. A to, když uděláme současně, tak vytvoříme takovýhle display, který za chvíli vylepšíme tím, že ukazováčkem tu vrchní kartu začneme vysouvat, ale budeme ji točit kolem prostředníčku na pravý ruce. Vytočíme ji zhruba do pravého úhle, až ji opřeme o malíček. A teď můžeme udělat tento pohyb, kdy jenom měníme vlastně trošku tvar, ale jezdíme jenom vlastně tou pravou rukou nahoru dolů, nebo můžeme vlastně současně. A teď už jsme jenom ve fázi, kdy potom vysuneme prostřední kartu a uděláme závěrečný rozložení. Teď si ukážeme to vysunutí, který vypadá tak trošku jako magicky, takže jenom pro zopakování udělám teda Z-grip, srovnám balíčky, vysunu kartu, teď udělám tak dvakrát ten pohyb a ve chvíli, kdy jsem pravou rukou nahoře s tím palcem, tak levým palcem chytnu tuhle kartu, která je vlastně u pravýho prostředníčku, a začnu ji takhle vysouvat během toho, co jdu zase tou pravou rukou dolů a dávám to dolů až do chvíle, kdy se mi to spojí s tím malíčkem na té levačce. V tuhle tu chvíli už jenom stačí, že vlastně přechytnu tady ty palce, jenom že vlastně tady ten palec už se nebude dotýkat toho pravýho, ale chytne si to ten levej. A teď už jenom ty balíčky takhle rozdělím. A tohle je ten finální display. Tak jo, takže ještě jednou začínám takhle. Straddle grip, Z-grip, srovnám balíčky, vysunu ukazováčkem spodní kartu, dám raz, dva a na tři už třeba jako vysunu tu spodní kartu. Teď palcem chytnu ten balíček a celý to takhle roztáhnu, že vlastně tou kartou tady na tom ukazováčku tak s ní vyjedu trošku ještě dál a tady tím palcem ten balíček ještě víc jako zvednu. Ne úplně extrémně, ale že to narovnáte, ale jenom jako to víc jako roztáhnete. No a teď ta důležitá část, jak to jako zavřít, tak to jenom stačí takhle složit zpátky. Ono je to trošku intuitivní, to zavírání může mít jako každý vlastní. Já to právě dělám takhle, že to jako a zavřu tak, jak mi to intuice říká, znamená, že to takhle dám k sobě a tady tu kartu, kterou mám volně, taky tam vložím, případně můžu ještě vložit další. Tak jo, doufám, že jste to pochopili. Důležitý je teda dávat si pozor na jednotlivé displeje, které se během toho triku dějí, což je první tenhle čtverec, který se pak mění v průběhu a na až třetí pohyb se vysouvá ta karta. Pořád se to dotýká toho maličku, to je důležitý. Viděl jsem, že pár lidí vlastně uhýbá tou kartou, aby to měli jakoby snažší se dostat k tomu maličku.
Jo, takže důležité je neuhýbat a pořád to vlastně držet na tom malíčku a od toho malíčku tu kartu oddělit až ve chvíli, kdy oddělujete všechny karty, aby to bylo jako plynulý a ve všech směrech stejný. Takže to je důležité dát si teda záležet na tomhle rozpoložení, pak na tom vysunutí a pak na tom závěrečném, až trošku jako symetrickým rozložení karet. Tenhle move je od tvůrců, kteří nejvíc propagovali cardistry, jmenují se Dan & Dave a najdete to na jejich DVDčku Trilogy, takže si to klidně můžete někde možná nelegálně stáhnout, nic vám neradím. Tak jo, díky za shlídnutí, kdybyste měli tipy, jaký cardistry triček pro vás připravit příště, dejte vědět. Mějte se a čus čus.